zástupcům Českého regionálního svazu a ta tedy obhajuje diplomu z loňského roku. Proti ní nastoupí Zuzana Paroková, která před nedávnem ohlásila, že ukončuje svou mezinárodní kariéru a že se bude soustředit na domácí soutěž. Zároveň ale mezi kolegy organizátory jsem zaslechl, že možná jim to pomohlo se trošku uvolnit a předvádí jeden z nejlepších badmintonů ve své dosavadní kariéře. Jistě také se hodí zmínit to, že jsou obě nasazená jednička dvojka, to znamená Tereza je nasazená jednička, to znamená dvojkou, ale turnaj se díky nemoci nemohla účastnit Kateřina Tomalová, která v původním rozlosování byla právě to nasazenou jedničkou. Přesto se můžeme těšit na špičkový badminton podání obou těchto dam a já vám přeju, abyste si i tento zápas náležitě užili. Příjemnou zábavu při špičkovém českém badmintonu. Dámy a pánové, po mé pravé ruce Zuzana Paroková. A po mé levé ruce Tereza Švábíková. Podává Zuzana Paroková 0-0. Hrajte. Na podání 1-0. Znovu vás vítám u sledování finálového bloku mistrovství České republiky v badmintonu. Dobrý den, vážení diváci. Díváte se na dvouhru žen, kde proti sobě stojí ve růžovo-modrém triku Zuzana Paroková a proti ní v červeném triku Tereza Švábíková, která teď získává svůj třetí bod v prvním setu a úspěšně tak přes svůj velmi mladý věk, její teprve 18 let, vykročila již k obhajobě, druhé obhajobě mistrovského titulu. Tereza je úřadující mistryní České republiky z let 2018 a 2017 a pokud zvítězí i dnes, bude již trojnásobnou mistryní České republiky.
prvních pět výměn bylo v podání Terezy Švábíkové naprosto nekompromisních. Tereza Švábíková byla až do konce loňského roku nejlepší českou juniorkou, vybojovala páté místo ve dvouhře na mistrovství Evropy, juniorů tedy. Reprezentovala Českou republiku na mládežnické olympiádě v Buenos Aires, kde v týmové soutěži vybojovala bronzovou medaili. Nicméně přes všechny juniorské úspěchy zatím není českou žebříčkovou jedničkou. To je Kateřina Tomalová, která se však pro nemoc šampionátu nakonec nezúčastnila. Obě hráčky zaznamenaly nebo přehrály svůj doposud nejtěžší zápas na turnaji v semifinále, které se hrálo včera odpoledne. Zde si Zuzana Pavelková poradila po docela velké bitvě s mosteckou Veronikou Dobiášovou a Tereza Švábíková porazila Sabinu Milovou. Na podání 6-3. Zuzka Pavelková na titul mistryně republiky útočí již po několikáté, nicméně zatím se jí zlatou medaili ještě nikdy vyhrát nepodařilo. To vypadá, že Švábíková je při hře o něco koncentrovanější, dělá méně nevynucených chyb, tvoří na svoji soupeřku tlak jednak nepříjemnými křivkami do zadních rohů a velmi dobře sbírá míčky také u sítě. Byť tedy teď Pavelková na backendové podání Švábíkové zareagovala velice překvapivým křížným příjmem a snižuje na 4-7. Ve dvouhře žen asi více než kdykoliv jinde se setkáváme s oběma variantami podání, tedy tou krátkou backendovou, kterou vidíme nyní Terezy Švábíkové, nicméně samozřejmě místo backendového servisu může přijít i ten vystřelený jako teď, nebo hráčky běžně používají vysoký forehandový servis, který před chvilkou předvedla Zuzana Pavelková a zdá se, že ho předvede i teď. Cílem tohoto vysokého podání je zatlačit soupeřku až na zadní čáru a tím, že míček padá z vysoké výšky, tak trošku i zmenšit jeho zorné pole, aby nevěděl, co soupeř dělá, respektive aby soupeřka nevěděla, co podávající hráčka udělá a jak se připravuje na její příjem. Nicméně Tereza Švábíková teď parádním příjmem opět zvyšuje svůj náskok na rozdíl 3 bodů. A Tereza Švábíková zvyšuje svůj náskok na 4 body.
11:06, přestávka. Vidíme, že Terezu Švábíkovou koučuje její mládežnický trenér Luděk Žídek. A spolu s ním je u, řekněme, lavičky i dánský sparring partner Terezy Peder Sondale, který jí tady pomáhá s přípravou na zápasy. Tady zase jinak již od 20 sekund. Loňského podzimu v podstatě trvale připravuje v Dánsku, v severojutském městečku Langhoy. 11:06. A uvidíme, jak se naší mladé reprezentantce bude dařit v příštích měsících a zda její forma vyskočí natolik, aby měla šanci viditelně zasáhnout do bojů v rámci olympijské kvalifikace pro hry v Tokiu 2020. Je na podání 12:07. Vypadá to, že Tereza Švábíková minimálně v prvním setu nenechá vůbec nic náhodě. Její náskok je nyní již 7-bodový. Má razantně nakročeno k zisku celé první sady. Teď jsme viděli krásnou aktivní hru z předního backendového ruhu Švábíkové, kdy se snažila jít k míčku co nejrychleji, zadržet svůj úder a zahrát jej tak, aby soupeřka do poslední chvíle nevěděla, jaký úder si zvolí. Je na podání 8:15. Na podání 16:08. Na podání 9:16. Pavelková se snaze o prosazení na mezinárodním poli věnovala řadu let, nicméně po té, co se jí v posledních asi roce až dvou nedařilo asi úplně podle jejich představ, tak se rozhodla mezinárodní kariéru pověsí na hřebík a bude se více věnovat badmintonu na domácí scéně, více i v roli trenérky. 17:10. Nicméně, myslím si, že účast ve finále mistrovství republiky je pro ní velice pěkným výsledkem. A zároveň zcela zaslouženým. Na podání
11, 17. Na podání 18, 11. Tereza Švábíková přidává další bod do své sbírky a prvním setu vede už 19-11. Po kraťasu rychlé sklepnutí dolů a je z toho 900 bolů pro úřadující zatím dvojnásobnou mistryni České republiky Terezu Švábíkovou. Mohli vidět, že když Tereza zakončila ten vítězný balon se štěstím, s prasátkem, tak ten výhoz od Zuzany Pavelkové neměl dostatečnou délku a myslím si, že právě proto se Švábíková, teď je to vidět, ten přeskok do zadní části kurtu Švábíková dělala ještě před deblovou čárou. A právě proto se dostala k rychlému zakončení. Probíhá typovací soutěž se sázkovou kanceláří Maxity. Slečny mají stánek tam za vámi nahoře a ještě nějakou chvíli můžete typovat, jak dopadne první set v mužské dvouhře, to znamená v zápase mezi Janem Krajíkem a Adamem Zembrekem. S tím, že tři nejvyšší typy si odnesou vouchery, a to podle 500, 1000 a 1500 korun, které vám budou nabity do aplikace v rámci toho, co Maxity vlastně má přizpůsobené opravdu sázení. Takže chcete-li vyhrát 500, 1000 nebo 1500 korun na svůj účet, typněte si přesně nebo co nejpřesněji, jak dopadne první set mezi Janem Krajíkem a Adamem Zembrekem, kteří se už rozehrávají na tomto karavaně budu. Za malý okamžik nám bude pokračovat druhý set v dámské bouře, na který se těšíme a vám přeji, abyste se jim nadále bavili u špičkového českého badmintonu. 20 sekund, 20 sekund. Teď jsme viděli první výměnu druhého setu s poměrně úsměvným koncem. Terce Švábíkové se trošku zamotaly nohy a Zuzka Pavelková krásným sklepnutím do prostřed kurtu kolem hlavy své soupeřky získává první bod. Nevím přesně, co se teď děje jiného, kromě toho, že čárový rozhodčí vytírá případný pot, který po pádu Terezy Švábíkové na kurtu mohl zůstat. Ale vypadá to, že to nebude nic jiného. Pro hráče je strašně důležité, aby povrch, na kterém hrají, byl suchý a čistý, protože v badmintonu dopady a odrazy probíhají v tak veliké rychlosti a všemi různými směry, že i pouhá kapka potu může zapříčinit velmi nepříjemné zranění. A
například v pohodě, nikoli v pohodě, ale v podobě přetrhaných kolenních vazů a podobně. 2, 1. Jsme viděli, že to oblíbené krátké backendové podání se Tereze Švábíkové úplně nevyplatilo. Zuzka Pavelková ji dokázala rychlým výhozem překvapit. Donutit ji ke krátkému výhozu, který pak s mečí proměnila ve svůj druhý bod. 4, 2. Byť to ještě diváci nevidí, tak my zde v hale jsme si již všimli, že na následující finálový zápasy již rozehrávají Adam Mendrek a Jan Frélich. A pokud sledujete náš přenos teď, tak bych vás chtěl pozvat na tento, na jeden z vrcholů dnešního hracího dne, kde proti sobě nastoupí legenda a dlouholetá stálice českého badmintonu, bývalý reprezentant Jan Frélich, a tedy bývalý elitní reprezentant Jan Frélich, a proti němu ve finále bude stát současná česká žebříčková dvojka Adam Mendrek. Zuzka Pavelková se teď po delší době dostává zpátky do vedení. Respektive, skutečně, jak mi zde kolega připomíná, poprvé v zápase se dostává do vedení. Tak uvidíme, jestli dokáže zápas dramatizovat nebo ne. Jinak v hale je zhruba 250 až 300 diváků. Věřím, že na příští finálový zápas bude návštěva ještě o něco větší, nicméně sněhová kalamita, která zasáhla, co vím, tak Českou republiku minimálně od západních Čech až po Harachov, tak komplikuje dopravní situaci a život mnoha řidičům i badmintonovým fanouškům, kteří chtěli být přímo u toho. Zde v Plzni v hale té je Lokomotiva a sledovat finálový blok mistrovství republiky. Tak po drobném přetahování teď Tereza Švábíková získává jednobodový náskok znovu na svoji stranu a nyní je to již náskok dvoubodový. 9-7. Krásný backendový výhoz křížem.
pár centimetrů od zadní čáry. Tomu Pavelková mohla jen velmi těžko čelit. A teď bohužel z jejího pohledu zkažený příjem, jednoduchý míč. Takovéhle chyby se ve finále mistrovství republiky nesmějí stávat. A vidíme další nevynucená chyba a z před malou chvíli vyrovnaného souboje je nyní čtyřbodový náskok Terezy Švábíkové, která je již jen poměrně malý kousek od zisku svého třetího mistrovského titulu v řadě. Sekund. 11:07. Hrajte. Přestávka Zuzaně Pavelkové pomohla zisku 8. bodu. Nekompromisním útokem si pro něj došla. Ale jak vidíme, zatlačit, tedy zasmíčovat umí i Terka Švábíková. Podání 9:12. Změna podání 13:9. Zuzka Pavelková se snaží, ale zatím marně hledá recept na svoji soupeřku. Teď nevím, co přesně dělal rozhodčí na podání, protože hlava rakety podle mě měla, Petry byla výš, než měla být. Ale i tak Tereza Švábíková sekaným dropem zatím nenechává nikoho na pochybách o tom, kdo vládne tomuto finálovému zápasu. Na podání 11:14. Jsme viděli nádherný forehandový prohoz s křížem od Terezy Švábíkové. Dlouho to vypadalo z pohledu její soupeřky, že bude muset jít na síť a také tam ten krok udělala a následně Tereza opravdu prudce zahrála míč do zadního forehandu, což je místo, kde boduje i zápětí. 16:11, to už je velmi dobře rozehraná partie. Na podání 17:12. Mám pocit, že
Zuzaně Pavelkové se vždy povedou jedna dvě výměny, kdy ten pomyslný jazyček Vach trochu zvrátí na svoji stranu, ale v zápětí přijdou jedna dvě nevynucené chyby a ty průběh zápasu vrátí tam, kde byl. 13-17. A i to je jeden z důvodů, proč Tereza Šváviková nyní vede 17-13. Jsme viděli, že Šváviková znovu vycítila šanci zatlačit do zadního forehandu Zuzany Pavelkové. Brněnská hráčka si potom svém backendovém kraťasu nepřipravila včas raketu. A hráčka v červeném toho i hned využila. Teď vidíme, že sice Šváviková chybuje, nicméně pořád si drží ten čtyřbodový náskok, který při systému počítání, kdy se počítá každá výměna, k vítězství pravděpodobně bude pohodlně stačit. 19-14. A po drobném autu z rakety Zuzany Pavelkové získává Tereza Švábíková 6 matchballů. A hned ten první proměňuje. A Tereza Švábíková se po výhře 21-11 a 21-14 zcela zaslouženě stává po třetí v řadě mistryní České republiky ve dvouhře žen. Děkujeme, že jste s námi a po vyhlášení vítězů, respektive vítězek dvouhry žen, se s vámi těšíme na viděnou u obrazovky usledování finálového zápasu dvouhry mužů. Máme za sebou druhý z pěti dnešních zápasů. Já jsem sliboval, že před jednou vystoupí slečny z Pohybové rozpořádě a já, které navrhovalo zároveň na těch aby jste přijeli na než to zajímavé proběhneme, tak bych vlastně naposledy chtěl připomenout, že ještě teď je možné typovat na první set mezi Janem Fradichem a Adamem Hendrekem, abyste mohli získat a vyhrát použít to podnotě 500, 1000 nebo 1500 korun s MaxiTipem, s našich sponzorů a partnerů mistrovství turnajů České republiky pro 2019. Ale teď zdá se, že už jsme připraveni na to vystoupení, tak já tady udělám něco, co je důležité, aby jsme dobře slyšeli hudbu. Zároveň poprosím hudební režii, aby nám vypnula hudbu podkresovou. A teď už se přicházejí představit slečny, a to konkrétně Aneta Tesařová, Valentína Holá, Eliška Skálová, Natálie Kuzmová a Barbora Hübnerová. We'll be right back.
ve druhém představení gymnastického aerobiku se nám představí Kateřina Vondlová. Konkrétně Veronika Kubecová, Adéla Helmajerová a Nikol Kachanová. České republiky pro rok 2019 a za malý okamžik proběhne předávání medailí dvěma účastnicím toho finálového zápasu ve dvouhře žen, tak jen co budeme připraveni, tak se do toho pustíme. Jak už jsem říkal, za malý okamžik dojde k předání medailí za dvouhru žen, ale sám to tady nezvládnu. Tentokrát si jsem pozvu dva důležité muže českého badmintonu. Tím v současné době nejdůležitějším je předseda Českého badmintonového svazu Martin Pasička. Martin říká, že mám úprav, ale předseda je předseda, že jo? A ještě na pomoc mu přijde člen výkonného výboru Západočeského badmintonového svazu Jan Segeč.
Myslím, že nemusím ubírat a že nebudu přehánět, když si sem pozvu dvě nejdůležitější dámy postupně právě v té ženské dvouhře. Pojďme začít od druhého místa. Na druhém místě ženské dvouhře na mistrovství České republiky dospělých Plzeň 2019 se umístila Zuzana Pavelková. Loňský titul obhájila Tereza Švábíková. Já možná ještě pro diváky připomenu, že ty jsi věkem pořád ještě juniorka, přesto tedy takhle sbíráš skalpy dospělého mistrovství. Musím se zeptat, jaké jsou tvé plány, a to teď nejen z pohledu mistrovství, ale možná i nějakých světových turnajů. Dobře, my ti každopádně budeme fandit, držet palce, ať se daří. A ještě jednou gratuluju vítězství, užívej si toho té obhajoby titulu. Velká gratulace. Děkuju moc. Tereza Švábíková. A zatímco ještě probíhá focení, natáčení a možná nějaký další rozhovor, tak já se ujistím, že je vše připraveno k dalšímu zápasu. Počkám na signál od vrchního rozhodčího Jana Koláře. Nějaké poslední dohadování s hlavní rozhodčí. Zdá se, že je vše připraveno. Tak tedy, dámy a pánové, prosím potleskem přivítejte účastníky finále dvouhry mužů.